Já jsem Zajax, vítám vás u dnešního videjka. Dneska jsme tady u MG Fitman Fitka. Jdeme samozřejmě, jsme tady 2 hodiny po srazu nedělo a jdeme se prohlídnout z tohle fitko. Uvidíme, jak to bude vypadat. Takže my už se nacházíme ve fitku. Máme dneska, cvičíme nohy. Máme tady jako první cvičení předkopy. Jdeme na to, pracovní sérka, první. Tím mám si teďka velice clean pocit. Jsou tady tyhle stroje. Velice dobrá dráha pohybu. Váhy jsou tady minimálně na tomhle stroji v librách. A tady před mi fakt hodně dobře sednou. Předtím, než budete vidět moje provedení, moji váhu na dřepu, tak co je tady zajímavý, tak mají tady klasický metalový železný kotouče, jo. Mají tady i plastový, gumový, ale i tyhle stojí železný. Tady krásný setupík na dřep a jak teďka už můžete vidět, tak parádní fail, kdy jsem naložil z jedné strany 25 a z druhé 20. Jednou z obrovských výhod tohle gymu je tohle masážní křeslo borcí. Tady z kotrku. Je to fakt dělo mezi sérkama. Je to něco, čím se tohle fitko hodně odlišuje od ostatních. Co bych teď mohl vypíchnout. Pak jsem dával 2 sérky zákopů do selhání. Takže na závěr, i když jsem měl leg day, tak mi chyběl nějaký cvičení, tak jsem se tady dodělal a dal trochu i vršek. Fitko je takový trochu menší, ale jak můžete vidět, tak většina věcí, co běžně potřebujete, tak máte a i vodu si takhle krásně můžete doplnit, co jsem samozřejmě vyzkoušel, máte tam tuším i teplou. A pro ty, co chcou, tak je tam i boxer na takhle 3 pytle, i ring. Vypadá tam poměrně hezky. A taky jsme tady viděl Fitmanovo už staré auto. Tady bicáček trochu. Upřímně tenhle stroj mi tolik nevyhovoval, špatně se jakoby nebo málo váhy tam dokážete poměrně dát. Je to v kotoučích, ale tak jako zvláštně otočený. Ty velký kotouči tam tuším nešli dát. Ale odcvičil jsem i fitness, tady teďkon za mnou šel. Díky moc. A nevýhoda, docela nevýhoda tady jsou tyhle šatny, protože jsou poměrně malý celkové i kapacitou a i ty skřínky jsou malinký. A pak přesně nějak takhle dopadá moje skřínka, jo. To je dělo. Any Galaxy sponzorujte. Tak já mám odcvičeno celkové, z toho fitko můžeme rovnou zhodnotit. Čistota 10 z 10, stroje 9 z 10,
jednoručky a benče 7 z 10, protože má jenom 3. A jednoruček mají jenom tuším jeden pár od každého, nebo maximálně 2. Prostě mi to přijde, že jich tam mají málo. Jednoručky byly tuším do 60. Teďka si nejsem jistý. Šatny 3 z 10. Protože jako jsou čistý, ale ty skřínky poloha pro mě 0 z 10. Protože jsem jedu hodinu, to je teďka pojedu krásně hodinu zpátky. To je celkové tomuhle fitku dávám 7,5 z 10 a hodně z toho dávají dolů ty šatny. A masážní křeslo to je taky bonus, takže 8 z 10, 8 z 10 fitko. Můžete sem přijít a zjistit sami, jestli bydlíte blízko, tak pro vás to může být super varianta, protože tady mají i levný permice a pro studenty je to tuším nejlevnější široko daleko. A teďka mám další věc, co chci vyzkoušet, a to je Fuelix drink. Jdeme si ho koupit. Máme tady Fuelix drink. Máme jenom jeden, protože na ten druhý jsem neměl mince borcí, protože automat nebere mince a karta mi tam nefungovala. Taste test. Chutná to taková méně sladká malinovka. Je to dobrý. Výživově doporučuji. Je to skvělý. Ale ta cena 40 korun, nevím. Ale lepší než pít jiný sračky. Pravit si vlasy potřebuji. Všiml, že ta plechovka je polepená a není tady jenom to se dá odlepit a není to takový potištěný hliník, takže tohle změň fitmana, to se mi nelíbí. Myslím si, že tady můžeme ukončit tím fitkem, tam kde se tady začal tohle videjko, budu rád za like, odběr, zvonec a to je všechno, vážně jste si to užili. Na zdraví, mějte se.